Ahoj! V dnešní výzvě probudíme naše stehenní svaly. Zahrajeme si hru, která se jmenuje Židle. Určitě ji spousta z vás zná. Opřeme se celou délkou našich zad o zeď. A krásně pod pravým úhlem, jako bychom opravdu seděli na židli, se opřeme o tu zeď. Tlačíme krásně dopad, kolena nepřesahují přes špičky a krásně se narovnáme a dáme si nejdřív rozcvičku. Napočítáme do 10. Tak to byla rozehřívačka a jdeme na to. Teď rozehřejeme ale i naše hlavy. My jsme použili jednoduché prkénko, papír, tušku. Nejmenší děti můžou klidně něco jenom namalovat. Domeček, sluníčko, krásný počasí, kytičku, cokoliv. Děti prvního stupně nebo prvních, druhých tříd stačí jednoduché věty máma mele, táta skládá a podobně. Děti starší klidně můžete napsat například vyjmenovaná slova. Já si vezmu typ B, si ještě pamatuju, tak uvidíme, jestli je zvládnu v téhleté židli napsat všechno. Jdeme na to? Zaujmeme pozici. Potom nám vaše výtvory krásně nafoťte a pošlete. Jsme zvědaví, kdo bude mít nejvíc zaplněný celý papír, co nejvíce vyjmenovanými slovy. Budeme se těšit. Mějte se hezky. Ahoj.